Hlavu vzhůru. Musím vám dát pod bradu elektrodu na uzemnění. Díky. S Bohem, Marge. Nikdy na tebe nezapomenu, homie. Je v pořadu komplot! Cože? Je to tak, pane Simpsone. Stal jste se poslední obětí nové reality show jménem Komplot. To je ten muž s rovnátky. A taky uvádím tenhle pořad. A taky umím vyvolávat duchy. Paní Bellamiová. Žádná neexistuje. Já jsem totiž Carmen Electra. Já to věděl! A já jsem bezejmenný herec. Komplot je nejsledovanější pořad stanice Fox. Předstihl Hambatý ostrov a plynaté rande. Takže to všechno byla jenom habaďůra? No to mi spad kámen ze srdce. Mám chuť někoho zabít. Tak počkat, vy jste zaměstnali justici, což stojí daňový poplatníky miliony dolarů jenom kvůli televiznímu pořadu? Ano, A já v něm vystupuju taky? ano, A budou Eddie a Lou napsaný v titulkách? ano. Vaše celé jméno? Máme jen křestní, stejně jako Cher. Ach, homie, já mám takovou kliku, že jsem si vzala za manžela tak obětavého a milujícího muže. Mámi, táti, díky bohu, že jste v pořád. Byli jsme v zákulisí. Přejedl jsem se garnátů. To jsem rád, že se nikomu nic nestalo, ale vy byste se měla stydět. Zahrávat si s životy kvůli zvýšení sledovanosti. Homere, mohl byste se mi dívat do očí? Já jsem spokojený.